Ahoj, já vás vítám u tohoto videa a dneska je to bude další video a můžete vidět z Minecraftu. Dneska vám ukážu novinky a půjdeme si nakácet nějaký dřevo. Začneme novinkama. Tady jsem si hodně zvětšil moje pole. Rozmnožil jsem asi docela dost krát ovečky. Nemůžeme vidět, začne pomalu asi dávat pryč. A jdeme na dřevo. No a potom vám ukážu ještě zbytek novinek. Ale teď konci jdu nakácet dřevo, který se mi určitě bude hodit do budoucna. No. Pokud to půjde, tak mi zkuste dolů do komentářů napsat, co byste chtěli jako další díl. Co byste chtěli za další video. Protože já teďkon jsem hodně dlouho přemýšlel, co bych vlastně pro vás natočil. A pak jsem skončil u toho Minecraftu a chci taky točit něco jiného a nejenom Minecraft, protože vás by to taky pomalu začalo štvát a mě to stejný. Takže to. Takže tak. Dřeva si určitě natežím co nejvíc, protože známe se, dřeva není nikdy dost. To můžou znát úplně všichni Minecraftiáci, co hrajou Minecraft. Jak na mobilu, na počítači, úplně jakoby na všem. Je dřevo prostě základ. A proto ho potřebujete vždycky co nejvíc. Proto já jsem momentálně vymyslel tady ten díl, že prostě půjdeme na těch dřevo. A nevšimněte si těch věcí, co mám v inventáři, to mám připravené na příští díl. Nebo na příští díl z Minecraftu, takhle. Netěžím tlustý stromy, protože ty se těžíš za prvé strašně dlouho a za druhé se těžíš strašně blbě, takový ten velký, tlustý, široký. No. Doufám, že jsem tohle... A jestli se vám tohle video bude líbit, tak určitě nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo další žádný video. Jak z Minecraftu, tak z jiných her. A určitě to ovečko, dej mi papání, děkuju. Vidíte toto, vydala mi to úplně sama, bez žádného nucení, určitě se nevytáhnu sekerku a sekerku, která je od dřeva, jsem ji nezabil. To takhle se vůbec není. Minecraft je přece úplně pohodová hra, nikdo se u toho nemusí stekat, nikdo se nemusí bát, že spadne do lavy a přijde o všechny věci, viď Martine? Martina a to se bude poslední strom a myslím si, že už by mi to mohlo stačit, protože potom chceš udělat jednu rychlou věc a to vám přece ukázat za ty novinky, jak jsem slíbil. Tak, poslední strom hotový a ještě předělám tady to dřevo do normálního. To. Plus taku, to mi vyjde na 400, to je nádhera. Na to se moc těším, na moje činový 4. Sakra, to nechci, proč jsem si... Ach jo. Potom si vydobím. Můžete vidět, že tam ještě nějaký mám dokonce. Ale tak co? No, tak, no, ne. Nevěra, všechno to předělám zase. Na normální dřevo. Strčím to do čestky se dřevem. Teď už mám nádherně docela dost dřeva na to. A co jsem to chtěl? Ježiš, já jsem trumpet, já jsem zapomněl, co jsem to chtěl vlastně udělat. No. Nevím, co jsem to chtěl. No to je jedno. Jo, ukázala to novinky. Ukážu vám to, že mám druhý netherite, jeden mám tamhle nahoře na výstavce a druhý mám tady. Ty a jinak nic moc, netěžil jsem. Pak jsem všechny semínka, co byly tady nahoře, tak jsem dal pryč. Aby mě tady nezlobili. A žádný moc jídla jako nemám do teďka. Jídlo už mám nějaký vypečený zase, protože
Jídlo samozřejmě známe se, nikdy není dost, taky ještě nevíme. A mám trident už od z hodně dlouhé doby. Hodně dávno. A vezmu si papání, který se bude hodit. A dám ho do truhle, ne, sem, tak. A to. A teďkon ještě si vezmeme obilí na jídlo a pro ovečky, až rozmnožíme ovečky. A potom samozřejmě znovu zasadím, nebudu tady nechat polo, zničený pole. Takhle se jako ho tady nechat, to je úplně strašný. Já když tohle to vidím, tak je to pro mě úplně zlo. Když někdo se nedostává ty semínka a to, no. Ještě tohle s tím. Tady tak rychle si proběhneme a zasadíme. Já z tohohle mám prostě stak semínek a já nevím, co si mám dělat. Slepice nechci, z toho, to je if nechci, ty slípky nechci teda. A ovce, ty mám úplně přemnožený skoro, už by se dalo říct, takže. A teď jsem ještě udělal dobře předtím, když jsem si nahnával ty ovce do ohrady, že se mi aspoň hodí na ty postely, když se mi hodí do nedru, že jo. Dobrý. A tady mi rovnou něco vyrostlo mezi tím, co já to tady pokládám. A ještě rozmnožím zase ovečky. Trochu se mi to seká, je tady hodně, takže ještě nějaký dám pryč určitě. Ale samozřejmě nejdřív musím nakrmit, aby neměli hlad. Nádhera. A taky jsem na tom docela dobře získávají levely. Abych řekl pravdu. No si ještě nechám a zavřete oči. Hlavně ti mladší. Ne, mi se zničil meč, jo. To je super, no. Takže teď budu muset zabít takhle. No to je super. No tak mi dejte chvilku, já tady trošku vymlátím. Já si myslím, že by tohle stup. Dejte mi chvilku a bylo to 5 sekund, no. To by mohlo určitě stačit, takže. No, já jsem šikula. Ježíš, já se ani na ten žebří nemím dostat. Trochu jsem odešel. Z cviku. Je, jsem ne. To je taková vzácnost, to blbý semínko. Takhle, ještě tam dám tohle, to. Ne. Takhle. Jídlo tady, ty vogo, to bude hodně jídla hnedka potom, jak se to vypeče. Nádhera. Jídlo si dám sem. No, a protože to je všechno. A čau.